V minulém díle jste viděli. A dostane teďka překvapení. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Savannah, the birds have just begun. We will always take a stand more as we stand. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand. Tak, co se stalo v minulém dílu, jsme si připomněli a vaším úkolem bylo, abyste video sdíleli na Facebooku a následně do komentářů napsali hotovo, což spousta z vás udělala, takže teď pro vás máme odměnu v podobě zápasu proti 60 dětskám. Jenom se předem omlouvám za zvuk na začátku, protože fakt tam jako extrémně foukal vítr, takže to bude trochu hučet, ale během zbytku videa už to nebude žádný problém. Máme před sebou další challenge. Hodil jsem si to do horního patra a co jdeme dělat? Máme tady 60 dětí, no a jdeme si vyzkoušet, jestli je dokážeme porazit. Nejdřív to zkusíme ve třech a uvidíme, jakým způsobem to půjde. Když prostě to bude nějak moc crazy, tak přivoláme další. Každopádně 60 dětí, 3 trenéři, tak jdeme na ní. Skvělý. První dotek level Lukaku a asi po třech vteřinách už prohráváme. No tak, po pár vteřinách jsme zjistili, že úplně reálný to ve třech asi nebude. Takže jsme si povolali další 3 trenéry, aby nám pomohli, no a s nima už to snad bude o něco lepší, doufám minimálně. Will you promise me?
takhle asi nějak bych zhrnul naše šance během celého zápasu. Bývalá taktika Stoke City, to znamená dlouhý out a hlavičkový souboj ve vápně. Teda samozřejmě až do jednoho momentu. Všichni víme, že fotbalový zápasy může rozhodnout buď taktika, nebo individuální kvalita. A všichni jsme mohli vidět, co rozhodlo v tomhle utkání samozřejmě, že jo. Prvky individuální geniality vám hod můžou vyhrát zápas. Je to tak. A jestli tomu nevěříte, tak se stačí podívat na opakovaný záběr, který teďka přijde, protože tenhle lob a la Messi je toho jednoznačným důkazem. Tak tímhle gestem jsem ukončil celý zápas a kluci samozřejmě dali více gólů. Celkově jsme hráli přibližně půl hodiny, takže to dalo docela zabrat, ale vybral jsem jen několik málo záběrů a potom na konci zápasu jsem řekl takovou tu klasickou frázi, kterou jsme říkali každý den, když jsme hráli za barákem, ještě když jsem byl menší, aneb kdo dá góla, vyhrál. Přestože kluci v tu dobu vedli asi 7-1, tak my jsme dali ten poslední gól a jak jsme to hráli dřív, prostě kdo dá góla, vyhrál bez ohledu na výsledek. Tohle jsou pravidla ulice, brácho. No, takže tak, ale vůbec to nebylo o tom, kdo vyhraje. Důležité bylo užít si to a myslím si, že jak kluci, tak my jsme si to užili. A bylo to funny, byl to prostě funny day a o tom to je. Fotbal by měl spojovat především.